Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne. Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Milí lvi, vítám vás a říkám si, co mě brání vskočit hned do věžby, asi vás mám trošku seznámit s tím, o co jde. Shenshu, věžba, to je něco, co mě hodně oslovilo za posledních několik pár měsíců. A nemám ji ale fyzicky, mám ji pouze na internetu, takže tady kliknu a nechám vyvěštit Shenshu věžbu pro vás na měsíc leden. Tak, vychází vám číslo 238, had a králík. Dobrý osud začíná s důvěrou v přírodní svět. Vůdce pochoduje daleko s neutuchajícím požehnáním. Úcta a hodnost bude dosažena s pomocí bohů a duchů, když had se má potkat s králíkem, tak se Rajneesh musí poradit s Google překladačem, protože slovo, které tady čtu, ani nevím, jak bych přečet, natož jak bych ho přeložil. Peripetie. Když had a králík spolu potkají se, peripetie se vyřeší. Dobře. Chovej se jako příroda to dělá a následuj přirozený vývoj věcí. Jdi tam, kam se otevírá cesta a vezmi si to, co se ti nabízí. Buď uvědomělý a připravený reagovat. Trénuj svou sílu a udělej ji přizpůsobivou. Zkombinuj ji s vědomím. Kombinuj své vědomí a rychlost. Rychlost čeho? Zajíce, tak králík nebo zajíc. Ano, kombinuj vědomí a rychlost zajíce s moudrostí hada a dobré výsledky budou tvé. Mě tam spíš chodí ostražitost a rychlost toho králíka. Možná jsem to špatně přeložil. Zkombinuj ostražitost a rychlost králíka s moudrostí hada a dobrý osud dostaví se. Takže to je vstupní věžba pro vás. Dobrá. Had a králík. I jako ostatní mám vytáhnu kartu ze svatého grálu a věžbu si přečteme. Chodilo mi to teď hodně u kompasu na leden přečíst věžbu a pak ji jako kdyby dovyložit. Šestka kamenů, trošku mě to uspokojilo, protože nám tady ta karta nepadla, docela se nám tady karty dvojí. Takže máte konečně taky nějakou jinou kartu. Šestka kamenů. Tak si ji pojďme najít. Novic, nyní oblečen v hadrech, ale stále se svou mošnou, klečí a modlí se před sochou Panny Marie. V dálce je vidět okraj lesa, který se zdá být poněkud zlověstný. Všude kolem novice jsou malé zelené kamínky podobné oblázkům, ale nevypadá to, že by si jich všiml.
Což já se tady zastavím, mně přijde velmi zvláštní, jo, protože třeba tady na desnu spadnul bolid během mé svatby. A právě takové zabarvení měl. Jako, jo. A byla vytipována trasa jakoby dopadu jednotlivých kusů toho bolidu. A přesně takhle si to nějak představuju. Jo. A nyní hledač novic vstupuje na nebezpečné území. Obrán o majetek a ponechán sám sobě, hledá na křižovatce útěchu u sochy Panny Marie. V kleče si před ní vylévá srdce a obnovuje své sliby. Takové situace se v artušovských příbězích o hledání grálu vyskytují často. No, vylévá si jí srdce. Jako dobírá se čistému záměru. Jeden z nejskvělejších rytířů kulatého stolu, pan Lancelot, se přiblíží k samému srdci mystérie, ale je zahnán ohnivými jazyky a hlasem, který mu oznamuje, že není hoden svaté ceny, protože miluje královnu krále Artuše víc než hledání. Jako zlomený muž odchází a nalézá cestu vedoucí k právě takové poutní svatynice, jako vidíme na této kartě. To je velmi zajímavý, protože i u nás v lese, tam kam dopad bolit, je taková svatynka. Možná se tam mám vydat, hledat bolid. Ona se ta trasa vytipovala. A já jsem si říkal, no kam bych tam a šel, asi tak šel jako hledat kousky úlomku bolidu. Jako, no, velmi těžko je najdete, jo. Ale teď si to vlastně uvědomuji, že tam máme asi informace pro mě. No, dobře. Jako zlomený muž odchází a nalézá cestu vedoucí k právě takové poutní svatince, jakou vidíme na této kartě. Ještě mi chodí, že je to vlastně výjev jako z pohádky o Luciánovi, kterou jsem napsal. A tam taky je taková poutní svatyňka. A je to zajímavý, protože ještě než jsem začal natáčet tohle video, díval jsem se na Facebook, kde na mě naskočilo video z Istrie, kde byl sesutý břeh kvůli dešťům a povodím, které tam jsou. A mě se to úplně spojilo se scénou, kterou jsem napsal do knihy Poslední noc v New Yorku, do části Přízraky v Umagu, kde Umag opouští vlak, který se pak vrací do Umagu, protože po cestě se sesune hlína na kolejiště. A to zajímavé, protože tyhle dva věmy, jako bez dvou mých knih z Poslední noci v New Yorku a teď přes tuto kartu, přes kterou jdu jakoby do Luciána, že zrovna u lvů se to takhle zobrazuje. Co to asi znamená? Může to znamenat, že to je poselství pro vás toho druhu. Pozor na možná nebezpečí na cestách. Pozor na závaly, utržené břehy, pád kamenů ze skály nad silnicí. Pozor na padající věci z hůry. Pozor při cestě na poutní místo. To mi tam jako chodí, varování před nebezpečím. Tak, tam přísahá, že se Ginevry vzdává a zaslibuje se plně rytířskému životu, což je slib, který však nakonec není schopen dodržet. Jeho selhání při hledání grálu je jedním z nejpůsobivějších v celém příběhu o grálu, protože Lancelotovo velké srdce je na pravém místě, stejně jako srdce hledačovo, ale obě jsou v tomto stádiu života tažena zpátky
nedostatečnou odevzdaností. Dosáhnout mysterií grálu místo svého otce zbývá tedy na Lancelotova syna Galahada. Hledač musí najít sílu pomocí své duchovní disciplíny a templářské oddanosti Panny Marie a tak, aby byl schopen podstoupit vpřed a postavit se čelem tomu, co před ním leží. Mně tam chodí hodně jako velké to dilema, kdy skrz utrpení své vlastní si uvědomím lásku, kterou chovám k lidskému tvoru. A začnu říkat víc, miluji tě, mám rád. V momentě, kdy na mě sahne smrt, v momentě, kdy jsem v ohrožení, uvědomuji si lásku, kterou chovám k těm, kterým jsem jí dotud nedával, nezděloval, protože přeci svou lásku dávám a ukazuju skrz činy. Tady dochází ke zlomu a já ty věci říkám slovně. Štědrost, sdílené štěstí, bohatství, patronát, duchovní cíl jsou klíčová slova. Tato karta ukazuje cestu k znovu nabití toho, co bylo ztraceno. K nalezení cesty zpět k prosperitě pomocí čestnosti, pravdy a laskavosti. Velice často může znamenat, že člověk vyznačující se velkodušností, na něhož jste se obrátili o pomoc, vám ukazuje cestu ven z temného místa, ve kterém se možná nacházíte. Existuje tu rovněž pocit, že nastal okamžitý obrat. V rámci naší cesty nám tato karta říká, že pokud ztratíme kontakt s grálem, můžeme obnovit spojení s jeho světem. Pomocná ruka tedy přichází od duchovního světa. A Shenshu věžba, ještě se k ní vrátím. Dobrý osud začíná tím, že důvěřuji přirozenosti světa. Vůdce pochoduje daleko s pokračujícím požehnáním. Úcta a postavení nebo hodnost bude dosaženo pomocí duchů a bohů. Když se had spojí s králíkem, peripetie se dají do pořádku, vyřeší se. Takže je to hodně o spojování se s druhými. Teprve přes nějaké očištění, přes nějakou moji, přes nějaké mé pokání. A bude přímo závislé na vzdálenosti, kterou jsem urazil od svého srdce pryč. Takže tak, jak daleko jsem byl vzdálený svému srdci, tak velké bude muset být mé pokání. No, tak to jsem zvědavý, s kým se tady potkám v únoru. Pa, pa, pa.